Ona je na vás zvyklá, že jo? Ona vás má ráda. Domov důchodců Čáslav je příspěvková organizace, zřizovatelem je město Čáslav. Poskytujeme službu ve dvou budovách. V první budově máme kapacitu 70 lůžek, ve druhé 35 lůžek. Cílová skupina našeho domova jsou lidé, kteří už se nedokáží o sebe postarat doma sami a zároveň ta rodina už jim nedokáže poskytnout takovou pomoc, že to prostě doma nezvládají. Jsou to seniori starší 65 let. Když k nám přijde senior, který je schopen všecko zvládnout a zajímá se pouze o to, že by tady chtěl trávit volný čas, nemá kamarády a tak dále, tak samozřejmě to není naše cílová skupina. To povědomí z toho venku je, že se tady lidi ubytují, že tady pro ně dělána zábava, ale tak to samozřejmě ve skutečnosti není. Volnočasové aktivity jsou jenom jedna z částí té péče. Když sem přijde ten člověk, tak my se snažíme individuálně k němu přistupovat a naplánovat tu jeho péči přímo jemu. Od osobní hygieny přes stravování, oblékání, rehabilitaci a volnočasové aktivity. A všechny ty složky jsou ale stejně důležitý. Do těch volnočasových aktivit spadá muzikoterapie, pravidelná kanisterapie. Ještě u nás probíhá ergoterapie, kde lidi procvičují paměť. Potom taky rehabilitační činnost, která se snaží zachovat klientům pohyblivost jak horních končetin, tak dolních končetin. Když tady není rehabilitační pracovnice, chodíme s lidmi my sami po chodbách nebo i po zahradě. Taky pořádáme výlety do okolí i vycházky do města. Taky chodíme do divadla. Všichni, kteří tady děláme, chceme vytvořit to prostředí pro ty naše klienty takový, aby se tady cítili jako doma. Kanisterapie je terapie za pomoci psa, kterou chodí dělat studentky ze zemědělské školy z Čáslavy. Ta terapie může probíhat tak, že pejska krmí, že mu hážou hračky, pejsek jim je podává. Babičkám a dědečkům to pomáhá, takže jim to určitě zpestří den. Oni se na ty návštěvy těch studentek s pejskama těší. To je strašně důležitý mít na co se těšit. Pomáhá jim, že si vzpomenou na to, jaký to bylo právě, když byli mladí, že jim to tříbí paměť. Mohou třeba si rozhýbat ruce, když jim hází hračky. A co těm seniorům hodně chybí, je nějaký dotek. Nějaká možnost někoho pomazlit a to právě ten pejsek splňuje na 100%. U nás se muzikoterapie rozděluje na dvě části, na individuální a skupinovou. V té skupinové tam se zaměřujeme především na zpívání písniček, které jsou blízké těm lidem. Jsou to lidovky většinou. A jsou to písničky, které oni umí, které se jim zafixujou v hlavě, v mozku. A i když ty lidi si třeba už nepamatujou, jak se jmenují jejich děti, tak když sem přijdou, tak ty písničky odespívají úplně bez problému. A pak máme individuální muzikoterapii, kde děláme buď programy přímo šitý na míru každému člověku podle toho, jak to potřebuje zrovna, uvolnit emoce, nabudit hezký pocity nebo naopak dostat ze sebe nějaký vztek, cokoliv. No a nebo máme individuální zpívání na pokojích. Hudba dokáže vzbudit emoce, uvolnit z toho člověka to, co v sobě třeba dlouhou dobu drží a nedokáže to nikomu říct a když uslyší hudbu, kterou měl rád, která něco v něm probudí, tak v tu chvíli ta hudba dokáže mnohem víc, než to, kdyby jsme za tím člověkem chodili a chtěli, aby nám vypravoval, tak ta hudba to udělá za nás. Tvoření pomáhá našim klientům k zachování současných schopností, které mají. Rozvíjet je už nemůžeme, ale tímto způsobem je zachováváme. Potom ještě jim pomáháme v tom, že se cítí být potřební, mají radost stvoření, rádi tvoří. Mimo jiné, píšeme tady s lidma životní příběh.
A zajímavý je, že ještě nikdy se nestalo, že by někdo byl rád, že postavil barák, měl 5 aut a takovýhle věci. Ale vždycky je to o těch vztazích. Určitě si všichni do jednoho považovali svých rodičů, to tam je vždycky. To se ještě nestalo, že by jejich maminka dobře nevařila. Nikdy nelitovali toho, co udělali, ale vždycky toho, co neudělali. Vždycky jim líto, že s někým se nedali dohromady, s kým se mohli dát dohromady a už tady třeba není. A vy jste měla doma nějaký zvířátka, že k ním máte takovýhle krásný vztah? Já už jsem jim měla na to. Snažíme se, aby ten pobyt v tom domově důchodců byl co nejpřirozenější. Chceme ten domov co nejvíc otevřít. S tím souvisí potom i ta spolupráce s tou rodinou. Chceme víc zapojovat rodiny, jednak do péče a jednak do toho, aby sem co nejčastěji za těma lidma chodili. Z toho důvodu nemáme žádný návštěvní hodiny například. Takže rodinní příslušníci mohou kdykoliv vlastně během toho dne se za těma svýma lidma přijít podívat 2x, 3x za den, není problém. Ne, každý si uvědomuje, že by mohl těm svým příbuzným pomáhat i v této oblasti. Můžou mu udělat hygienu, můžou mu pomoct se stravou, víceméně můžou cokoliv. Snažíme se o to, aby lidi v domově důchodců nepřestali žít, aby tady byli spokojení, aby se necítili opuštění, aby jenom neleželi na posteli a nekoukali do zdi. Proto se snažíme jim dělat různým způsobem radost.